Dneska si řekneme něco o úžasném drahém kamenu, který byl ve středověku jedním z nejoblíbenějších. Ale začneme trochu odjinud. Víte, který šutr mě jako mineraloga, šutráka, sběratele bere nejvíc? Snad nejvíc. To je korund. A léta, už přes 10 let, jezdím do Pokojovic u Třebíče, kde se nachází nejhezčí, pro mě nejhezčí korundy. Já vám jeden ukážu, který jsem našel letos, v roce 2013. Tak tenhle ten kámen si můžeme teď podívat v momentě, když jsme ho nalezli. No a pak, když jsem si ho doma vyfotil. Můžeme vidět, že vytváří takový šedý, ošklivý krystaly. A vytváří takový trošku i dosoudečku, což je typický pro korund. Korund je nejtvrdším kamenem po diamantu, přírodním kamenem. No jo, kdo by ale řekl, že takhle šedej, ošklivý korund se může stát drahým kamenem. Za určitých okolností je to obyčejný oxid hliníku, když má podmínky k tomu, když má příměsi, tak se takovýhle korund může změnit v rubín. No a rubín je dnešním drahým kamenem, který si budeme popisovat. Historie rubínu je obrovská, snad největší. Kdysi ve středověku nesměl rubín chybět na žádný královský koruně a v Evropě, tady u nás, žádný rubín nebyly. Ty přicházely z Perzie přes obchodníky, které je dováželi až z dalekého Ceylonu a Indie, kde byly ty rubíny velice oblíbený a každý maharádža musel mít rubíny jako ukázku své moci a samozřejmě ta červená barva. Teď se podíváme na ten rubín, který je přímo z Indie. Není teda z těch starých, dávných, historických dob. Tenhle ten krystalek právě demonstruje nádherný krystalový tvar toho soudečku. Ten jsem si pořídil opět na mnichovské mineralogické burze a stal 60 eur, což není tolik. Ale jedná se o kámen sběratelský. Není to krystal, který by se dal brousit do těch fazetových tvarů, ale pro mě je moc krásný a ty rubíny, korundy, které jsou takhle červeně zbarvené, jsou pro sběratele lahůdkou. A nemusí se vždycky jednat o ty drahokamové kameny, který samozřejmě pokud je rubín krásně čirej, tak se automaticky brousí a stojí spousty peněz. Já tady dost často povídám o tom, co kolik stojí, protože si myslím, že tohle to schází. Že vlastně můžeme se dozvědět, jak vypadá rubín, broušený rubín, ale nikdo vám nenapráší, za kolik co koupit, protože to chce s deziskem dál prodat. A samozřejmě ty kameny můžeme koupit levně i draze. Je to naštěstí, chce to chodit po těch mineralogických burzách. Samozřejmě gemologie, to je věda o drahých kamenech, o facetovaných kamenech, to je něco úplně jiného. Já se snažím tady ukázat ty drahé kameny jako kameny, ne jako ty broušený sklíčka, které jsou úplně úžasný a samozřejmě i cenově úžasný. Tady jsem připravil takovou bedínku, než se podíváme do mý vitrínky na ty nejhezčí kameny, rubínu, který jsem nazbíral za mnoho let z různých nalezišť. Mám tady i pár facetovaných kamínků, jsou to takový malinkatý střípky, malinkatá sazička. A začneme u těch nejvíc sběratelsky zajímavých kamenů, rubínu, tohle je krásný rubín, když se všimnete, tady je dokonce kousek piritu a můžeme se podívat na fotografii, kde jsem vedle něj dal fazetovaný rubínek. Naleziště v Afghánistánu jsou pro moderní sběratele, jako jsem já, který chci mít úplně všechno a odevšud, opravdovým špekem. Nachází se totiž v bílém kalcitu a ten kalcit dělá právě krásný kontrast. Červený rubín a z Afghánistánu jsou samozřejmě i brusitelné kameny, které se nejčastěji brousí do muhliček a můžeme se podívat třeba na další kámen, který je moc pěkný a ten krystal je samozřejmě vypreparovaný. Je vidět, že to je takový trošičku do soudečku, podíváme se taky na fotografii toho kamene a tohle stál taky zhruba 50 eur. Samozřejmě na českých burzách to stojí mnohem víc, protože tohle jsem kupovala přímo od Afgánců, kteří to prodávali. Ale když se podíváme na tenhle ten krásný malý kamínek, který jsme vyfotili do naší knížky Drahé kameny naší země, tak ten stál pouhých 10 eur a je to nádherný průhledný krystalek.
taky z Afghánistánu. Těch nalezišť v dnešním moderním světě je mnoho. Tady mám pěkný kámen třeba z Vietnamu, který se taky nalézá právě v těch kalcitech. Můžeme se podívat na fotografii vápenec nebo kalcit, uhličitan vápenatý. Takže ten kontrast je moc pěkný. Po celém světě je totiž mnoho nalezišť rubínu, ale ve většině případů se jedná o naleziště, kde se ty kameny nedají moc brousit, maximálně těch můliček. S jedním takovým případem je Tanzanie. Mluvili jsme o tanzanitu a v Tanzanii se nachází takhle krásný krystaly rubínu zarostlý v zeleném zoisitu. A tyto kameny se ale nefacetují, většinou se dělají z nich jenom můličky, ale mají krásnou barvu. Korund je moc těžký na opracování, protože je to tvrdý kámen. Po diamantu nejtvrdší, jak jsme si říkali. A ta jeho ohnivá barva je předurčena k tomu, aby jsme se do rubínu zamilovali a aby ve šperku doslova zářily ty kameny. Dalším nalezištěm, který si můžeme takhle popsat, mineralogického hlediska, je poloostrov Kola v Rusku. A takovéto krystalky rubínu se tam nalézají a je to opravdu spíš jenom mineralogická zajímavost, než drahý kámen, který bychom mohli dát do šperku. Dalším zajímavým kamenem nalezištěm je Madagaskar. Z Madagaskaru se objevily takovýhle krystaly korundů, které jsou růžovo-fialovo-modrý. Dnes si sice povídáme o rubínu, ale jeho bráchou, no prostě sourozencem rubín a safír, jsou korundy. Jeden má ohnivě červenou barvu, rubín, ale ten samý korund může mít i barvu chrpově modrou, podobnou jako mají tanzanity, a je to safír, ale o tom si řekneme příště. A tady bych rád ukázal madagaskarský kámen, který jsem koupil za 25 €, a podívejte se na fotografii, krásně vidět, jak přechází rubín do safíru, jak ta modrá prolne do té růžový až červený. Z historického hlediska byly rubíny strašně vzácný, strašně považovaný. Jak jsme objevovali svět, tak se nalézali nový a nový naleziště. A snad nejkrásnější rubín na světě, který mají takovou tu barvu holubí krve, ty pochází právě z Barmy, kde je ten vojenský režim a kde jsou buddhisti. A vlastně ty rubíny drží nad vodou ten vojenský režim, protože oni je tam těží, prodávají do celého světa. A takový průlom ve šperkařství, moderní průlom, nastal, když jsme my, lidi, chemici, dokázali vyrobit, já teda chemik nejsem, ale znám pár chemiků, kteří dokázali vyrobit korund, ten nejtvrdší kámen, oxid hliníku po diamantu, umělým způsobem, v pecích. No a já jsem si připravil tady pár ukázek syntetického umělého rubínu, korundu. A tenhle ten největší kámen uprostřed, který vytváří takový rozbitá, dá se říct, hruštičky se tomu říkal, tak to je surovina, z který se pak brousí takovýhle fazetovaný kameny. Tenhle ten kamínek vybrousil pan Vojík a věnoval mi ho. A kdyby tenhle ten kamínek jsem měl ve středověku, tak si to koupím třeba barák a dvě krávy k tomu, protože je naprosto čistý. Než to ty přírodní rubíny nejsou naprosto čistý. Většinou mají nějaký zákaly, mají nějaký pérka, jak se říká po brusicku, nebo závlaky. Prostě má v sobě rubín velice často nečistoty. No a tady je kamínek, vedle taky syntetický rubínek, který má nádhernou historii. Já byl dvakrát v Americe na největší světový mineralogický burze v Tucsonu, v Arizoně. To je prostě město v poušti, kde je rodeo jednou za rok a burza šutrácká jednou za rok. A z tohoto město žije. A když je šutrácká burza, tak je prostě celé město plný kamenů. A tenkrát, když jsem tam byl, byl hitem syntetický rubín, který vyráběly dvě ženské chemičky a vynalezly technologii, jak vyrábět ten rubín podobně, jako vyrábí příroda. A tohle jsou střípky, to stalo asi 10-15 $, to je prostě malinkatý kousíček, ukázka, kterou jsem chtěl mít ve sbírce. Ale oni tam měli nádherný růžice
a čirý kameny, které byly fantasticky na facetování. Stal se ale jeden průser. Ty kameny jsou tak identický s těma přírodními, že když se vybrousili, tak se nedali žádným způsobem rozeznat. A proto americká vláda nařídila a asi zaplatila těmhle dvěma vynálezkyním chemickým, kteří vynalezli tu chemickou technologii, kterou neřeknou samozřejmě, jak dělat ty syntetické rubíny, aby přidávali do těch substancí určitou látku, která v ultrafialovém záření změní barvu toho rubínu. Takže tím se poznají ty rubíny, že jsou syntetický, že nejsou. Jinak by to zničilo celý trh s drahýma kamenama s rubínama. Ale tady jsem udělal takový orientační náhled na rubíny a můžeme se podívat, tohle je ukazovátko, a podíváme se teď do mý vitrínky, kde mám samozřejmě ty nejhezčí rubíny, co jsem nazbíral za celou dobu, co sbírám kameny. Budeme. Tady je vitrínka. Tak tohle je drahokamová vitrínka, kde mám všechny ty drahý kameny v těch nejhezčích ukázkách. Můj první rubín z Indie mám tady ve vitrínce. Není to sice žádnej exkluzivní kousek, ukážu na něj, to tenhle ten kamínek. A byl jsem za něj strašně šťastný na burze v Hradci Králové před mnoha, mnoha lety, bylo mi asi 15, a jsem ho vyměnil za veliký formát z krystaly prustitu. Samozřejmě prodělal jsem na tom kalhoty, protože takový prustit stojí spoustu peněz dneska. Ale jsou tady krásné kameny právě z toho Afghánistánu, včetně vybroušených. A když se podíváme třeba na tenhle ten kamínek, tak ten je opravdu fotogenický a tenhle ten krystalek je na foce úplně úžasný. Můžeme se na něj podívat. Je to z lokality Jekdalek, Afghánistán, a tady máme další kamínek z Afghánistánu. Já mám rád, když ty kameny jsou takový menší, když ty šutry nejsou veliký, protože pak se mi vejde hodně do vitrínky. Ovšem, nejkrásnější rubíny na světě pochází z Myanmaru, z Burmy, z Barmy. Tady vidíme krystal kalcitu a na něm krystalek rubínu, který má nádhernou barvu hlubí krve. A tenhle ten kamínek jsem získal přímo od švýcarského obchodníka, pro kterého jsme dělali jednu knížku o drahých kamenech. A jako bakšiš jsem chtěl nějaký malinkatý, krásný rubínek, protože ty jsou hodně drahý a často se nalezají právě v té fazetovatelné kvalitě. Dalším novým nalezištěm rubínu, který překvapilo svět, je tady tenhle ten nenápadný kamínek vzadu, když se na něj podíváme tady úplně až do zádu, kamera musí asi z druhé strany na něj vlíst, a tak je to naleziště v Tanzanii. Taky se jedná o čirý, krásný krystalky rubínu, které jsou fazetovatelný, a jak vidíte, Tanzanie nemá jenom ve svém srdci tanzanit, ale jsou tam rubíny. A další rubín z Tanzanie je třeba tady tenhle ten kámen, mám tři vedle sebe, a když se na něj podíváte, tak je zarostlý opět tom zeleným zoisitu a vypadá moc krásně. Můžeme se podívat na fotografii. Takže je to tady tenhle ten kamínek. Z dalších kamenů bych se rád zmínil hlavně o rubínech z Madagaskaru, o kterých jsem povídala. Tak tady je třeba vidět krásný krystal rubínu z Madagaskaru a vedle je fazetovaný kámen, který, když se podíváte, má opravdu úžasnou barvu. Ale s rubínama se dělají různé triky. Protože, jak jsem říkal, jsou často popraskaný vevnitř, tak když se vybrousí takový ten kámen a má v sobě prasklinky, tak se dá do pece a nepropálí se, on se jakoby rozstaví, aby se ty prasklinky do sebe slily. Takže pak se říká, že jsou propálené ty rubíny, oni chytnou větší barvu a jsou čílí. Tenhle ten kámen zrovna, tenhle ten fazetovaný, jak jsme se na ně před chvíličkou podívali, z toho Madagaskaru, je právě rubínek, který prošel tou pecí, ale je to přírodní kámen, který hold jsme trošičku upravili. Vzadu můžeme vidět dva krásné rubíny z Indie, které samozřejmě nejsou nabroušení vhodný, ale z mineralogických hlediska jsou to krásné kameny. Rubíny
mají za sebou obrovskou historii, tak já už zavřu zase tu vitrínku, aby se něco nestratilo, že jo? Jsou tam vzácné věci. A na závěr bych chtěl říct, že rubíny nejsou až tak nedostupné. Ty veliký kameny jsou hodně drahý. A když se podíváte, tak takovýhle malinkatý rubínek, Thajska, tenhle myslím konkrétně, pochází. Je to taková třpitka a myslím, že jeden vychází na 30 až 50 korun, takže to moc není. Ale pokud chcete větší broušený kamínek, tak třeba tenhle ten malinkatý fazetovaný kamínek, ten už stál asi 700 korun a je to rubínek také z Thajska. Thajska, Thajsko, Barma, Vietnam, prostě tahle ta oblast je zarubínovaná a samozřejmě se s tím obchoduje. Rubíny se často lížují, protože je to odolný kámen korund, který se dostává do náplavu, tak ty naleziště nejsou jenom primární jakoby v lomech, ale nalezají se samozřejmě i v náplavách, v potocích, v řekách a místní obyvatelé to těží, jak se jenom dá, protože je to zdroj obživy. Krásný rubíny, samozřejmě i safíry, pochází z Kašmíru, což je oblast, kde se válčí, kde se to mele s tou Indií a jsou tam krásné kameny, to v horách a ty doly jsou strašně starý, z dávných dob. Samozřejmě ty středověké rubíny musely od někud přicházet a kašmírsky, stačilo říct, to je z Kašmíru a všichni byli z toho hotoví a platili hromady zlaťáků. Dřív ty peníze nebyly papírový a virtuální jako dnes. Dřív se platilo hol za drahý kameny zlatem, proto byly asi tak drahý. Po světě je mnoho nalezišť. V Africe, i v Americe, ale v Evropě těch nalezišť rubínů a safíru moc není. Řekneme si ale o jednom, který máme tady v Čechách, ale to až v příštím díle, kdy se podíváme blíž na safíry. O těch rubínech by se dalo povídat hodiny a hodiny, protože s nima jsou spojeny historky a samozřejmě dobrodružství, které zažívaly ty kameny, když se sem dovážely z té Perzie a z toho Ceylonu a ty králové se o ně rvali, byl to prostě majetek. V dnešní době, když máme ty syntetické rubíny, tak si může pořídit syntetický rubín každý ve zlatnictví v prstínku a nestojí to moc peněz. Ty pravý rubíny, skutečný, ty jsou ale hodně drahý, ale myslím si, že ta jejich sláva trošku upadá, protože ten syntetický kámen je naprosto čirý, dokonalý a stojí 50 korun, nebo 150 korun, nebo 200 korun podle velikosti a kvality brusu. Tam se už platí spíš brus než ta surovina. A ten samej, myslím, že takovýhle rubínek, co jsem tady si ukazoval, kdyby byl přírodní, no, tak můžu říct, že by stál tolik, co nový auto. Pár set tisíc možná. Takže ta cena těch kamenů se odvíjí od toho, jestli to je pravý, z jakého to je naleziště. A rubíny přichází postupně z různých nových nalezišť. A já doufám, že nás ještě rubíny překvapí, hlavně v té oblasti mineralogické, protože rubíny na kameni zarostly korun červený, to je přeci nádherná věc. A věřím, že objeví někdo nějaký nový naleziště rubínu. A ty staré naleziště, jako jsou třeba Ceylon, Indie, no, ty jsou už vyhrabaný a samozřejmě hrabou se dál. Rubín v každém případě je kámen země. To je zajímavý. Ten korun si udělá dvě barvy naprosto odlišný. Ta rudá představuje zemi, život, krev, prostě vitalitu. A ten modrý safír byl dřív používaný jako kámen duchovní, jako kámen, který symbolizuje nebesa. No ale o něm si řekneme za chviličku. Takže mějte se hezky, ať se vám rubíny líbí. A když půjdete kolem zlatnictví, uvidíte červený kamínek, tak si vzpomeňte, že to je oxid hliníku a že to je kámen, který v naší lidské historii měl obrovské místo, i když jeho sláva těch rubínů trošičku upadá, ale já myslím, že neupadne nikdy, protože rubín je prostě drahokam.